Krásný úplňkový čas. Úplňek nám přináší ohnivé světlo na všechna naše témata, která nemáme v pořádku, kde chybí rovnováha, kde je patová situace, kde je nějaká nerozhodnost. A my tak moc nyní potřebujeme tu rovnováhu. Vidíme, kde něco nefunguje tak, jak by mělo, kde stojíme na místě a nic nejde. Užitečné pro nás bude se nyní uložit ke spánku a zajistit si soukromí, klid a naladit se na vůli toho všeho nesouladného ve svém životě a na vůli to řešit. Objevit se mohou také témata ze zimy, pokud nebyla dořešena. Dobrým krokem prostě bude udělat krok. A to nám tady vychází kolem celého toho velikonočního času. Kamkoliv. Nějak se rozhýbat, něco udělat. Nějak rozrýpnout ty stojaté vody. A dát se tam, nebo to rozrýpnout tam, kde pocítíme, že tudy to vede, i když nevíme ještě, kam to povede. Tudy nás čeká uvolnění, nebo krok napřed, nebo cokoliv, ačkoliv se na to ještě necítím, tak to prostě musím udělat, aby se něco stalo. Právě tento krok, ten jeden konkrétní krok, to rozhýbání toho větru kolem nás, bychom měli dobře vycítit v tento čas kolem úplňku. Pokud si tyto velikonoční úplňkové dny dopřejeme právě ten klid a soukromí, mělo by se to vyloupnout, mělo by nás to vymotat z pavučinek. Jestli to bude velké řešení, to nevím, rozhodně ale to bude něco, co nás osvobodí do budoucna a umožní nám třeba jenom přemýšlet do budoucna volněji a lépe. Dobré je také si uvědomit, že jsme možná silnější v tuto chvíli, než si myslíme, nebo než jsme si mysleli. Nebo že ta řešení pro nás jsou jiná a jakoby lepší, než jsme si mysleli, že pro nás jsou. A ty úplňkové situace a myšlenky a emoční stavy by nám měly ukázat, kde vlastně jsme silnější, než si myslíme, kde můžeme udělat a ovlivnit víc, než si myslíme. Ta potřeba klidu, léčení, soukromí bude více patrná pro vzdušná znamení. Hlavně pro váhy, protože je to jejich úplněk, tam se vám potom otevře rozhled, nadhled, řešení. Blížencům se ukáže, kde mají udělat rázné konce i začátky, takže taky si dopřejte klid, protože tohle pak jasně uvidíte. A vodnářům se ukáže pravda spíše ve vztazích nebo v tématech, kde potřebují zažívat nějaké souznění s něčím nebo někým. Vodním znamením rakům, rybám a štíru přinese to uklidnění velikonoční uklidnění v duši. Jakoby vám se sklidní hladina, řekněme. Zemská znamení, bík, pana a kozoroh, když si dopřejí ten klid, tak dojdou k ujasnění, kde dozráli k tomu, že můžou někam vyjít do praxe, k prvnímu kroku, k prvnímu činu. Takže pro vás to je taky důležité. Ohnivá znamení, beran, lev a střelec budou profitovat z klidu v tom, že uvidí nové, nečekané, netušené, možná trošku bláznivé, nové začátky. Takže pro ně to je asi úplně nejzajímavější. Vám se tam otvírá něco úplně z jiného pytlíčku než všem ostatním. Tak já nám všem přeju, ať tím úplňkem projdeme dobře. Mějte krásné Velikonoce a hlavně si odpočiňte a věnujte si tu chvilku sami pro sebe.